Čusy, Švrýka, dneska Švrýka z dalšího Minecraftu Smaky. Čusy. A dneska tady máme úplně zbrusunovou takovou minisérii, která se bude jmenovat Včelí království. Jde v podstatě v této minisérii o to, že tady máme skyblock v vozovkách, spíš takový jako ostrovy, dejme tomu tak. Celkově až 18 ostrovů je tady takovejhle. A vlastně my tady máme na našem hlavním ostrově takovejhle obří včelí úl, ve kterém máme i včelí královnu, která nám nabízí možnost si koupit nějaký určitý včelí upgrade. Já tam během chviličky teda doufám vyskáču, abych vám ukázal, o co vlastně jde, abyste teda jako věděli vlastně, jak to funguje. Abyste se tam dostali, tak potřebujete super, vyskákat parkour, takže počkejte, to ještě musím jako chvilku jako dát. Musím tam vyskákat zase celý znova, že jo? Když jsem spadl krásně dolů, nebo Maki, možná ty bys na to mohla ukázat, viď? No já už jsem tam vylezla dneska, už mě tam nemusíš podruhý nutit. Dobře no, tak já tam teda nějak vylezu. A vlastně pomocí těch upgradeů si budeme neustále vylepšovat prostě to, co tady kolem nás vlastně bude. Čušte na to, tady máme krásnou včelí královnu, která tady dělá takovýhle krásný salta. A vlastně k ní můžeme přijít a vlastně za nějaký určitý obnos nějakých určitých věcí si můžeme právě koupit právě nějaký věci, což je prostě super. Vlastně tady vidíte třeba, že za 16 cobblestoneů si můžete získat crafting. Ale těžko říct. Ale crafting jestli... tady máme, takže ten nám je celkem zbytečný. No jasně, ale já právě přemýšlím nad tím, jestli to náhodou není ostrov jako crafting. Že na tom ostrově prostě, že ten ostrov se jmenuje crafting, takhle to myslím. Jo, tak. Jo, takže ono těžko říct. Ale čuště těch upgradeů, je toho tady opravdu hodně, takže máme se rozhodně na co těšit. Je tady fakt jako 18 světů nebo ostrovů, který máme vlastně si navštívit a vždycky tam na tom ostrově budou nějaký další věci. Takže se o to nějak vrhnem, máme tady i základ takovýhle jakoby domeček. Takže vlastně nemusíme mimi. Ani nějak nic extra jako stavět, díky bohu za to. Co tady, máme jako... tady Mimi. Ježišmarja. Dvě Mimi. Já furt na kouže pokřikuješ tady. A tři Mimi, tam na třetí. Doufám, že ta minisérie bude líbit, protože i to zase něco takového originálnějšího, kdy si budeme sejet vlastní včelí úl. A já doufám, že nám tady dokonce začnou potom i lítat včely, protože přece jenom je to včelí úl, takže by mohli, že jo, doufejme v to. Takže určitě dejte like a určitě samozřejmě můžete odebírat, protože prostě proč ne, že jo, abyste nepřišli o žádný další tyhle ty jako díly z této minisérie. Děkuju Maki za kobl. Já budu teda asi kopat kobl. Jo, já jsem to udělal kvůli tomu tady tomu ironu. Jasně, tak já ten iron seberu a vlastně potřebujeme 16 koblů. Jo, to budu dělat já, teď jo. Si iron a můžu si dělat klidně pickaxe ironovej. Dobře. A ono celkem na to, že mám dřevěný krumpář, tak mi přijde, že se s ním dobře kope. Viď? Taky jako koukává ten stoneovej docela taky jako rychlý to je. Jako jede to. Což na jednu stranu je zase jako dobrý, že jo? Jinak musím poznat, já nevím, jestli jsi koukal na ty ostrovky okolo nás. No, jako jen tak jako zběžně, protože já moc na ně nevidím, no. Chápu, nechceš na to čučit, ale ano. Tamhle to je fakt hustý. Nějaká pyramida, ne? Tam no, jinak tady z mý strany, tady je hodně ironu. Jo, tak já tam běžím rychle. Jinak, co jsem ještě teď něco chtěl říct. Že jo, to taky... můžem skopat celý? Můžem, no. Jo, to je dobrý. Ale dobrý by bylo, kdybys to furt neustále regeneroval, to by bylo velmi dobré, ale to pochybu. Jinak, co mě tak napadlo, že vlastně tý čestce, co jsme tam měli v tom našem baráčku, tak tam jsme vlastně měli i věci na to, abychom si když tak udělali i cobblestone generátor. Voda takže... a láva a krumpáč, který používám. Přesně tak. Takže pokud bychom chtěli, tak si když tak můžeme udělat i cobblestoneový generátor, pokud by nám samozřejmě nevyzbyly kobly právě tady z tohohle, co tady všude máme na ostrově a podobně. Takže když tak můžeme tady nějak jako ještě udělat, není žádný jako problém. Jinak tady dokonce mám i nahoře koul, jo. No, dobrý. Takže to se taky celkem hodí, aspoň to můžeme hezky vypálit. A jinak potřebujeme dokonce i nějaký jídlo, jo. Já přemýšlím nad tím, jestli si normálně nekoupíme potom ten upgrade, ale s tou farmou. Jo, to by bylo dobrý, bo nám tady jídlo, no. Vlastně, než jsme se na sebe předtím připojili, vlastně tohle druhý svět, vidíš, že si vytvářel. Jo, přesně. Tak v tom prvním tady byla i slepice. Jo, to tady byla. A tady byla taky jako slepice, a už mám jenom syrový maso, takže jí jako nějaký ten ocelot jako zakousnul. Zakousnul, chudák. Takže jako a rozbil se mi krumpáč. Hele, nahoře je voda. Chceš, aby... Prase, ovce. Co? Se nějak spavnuli tady na divný, ne? Tak asi velká planina, ne planina, jako velké místo, takže to. Hustý. To je vlastně asi jako si tobogán. Jenom taky ten kamenej krumpáč, myslím si, že zatím jako víc není potřeba a dělám pec.
takže jo, sem dám super. I pec. Dobré. A teda když mám 43 kameny, tak já jdu teda nahoru. Mm-hmm. A mám teda, já ti to přečtu, kolik co stojí a pak mi řekneš teda, co pořídit, jo? Jasně, já mám když tak teďko 18 kamene, jo? Takže no, když tak mám hodně. Můžem koupit jakoby i víc těch upgradeů, aby jsme měli takhle jo. Toho nějak. Já se strašně zvědají, co vždycky na té určitým ostrově vlastně, co tam jako všechno bude za nějaký ty bonusy. Mm-hmm. Prostě, že každý ostrov by měl být úplně kompletně jiný, no. Takže uvidíme, jak to dopadne, no. No jo, voda už tady teče. No, já se tam teda nejdřív musím dostat. Maky, nikdy to není tak těžký parku. Ale ten poslední skok, no, jsem prostě jako nezvládla do toho, já nechápu. Asi víš co, já si tam dám blok, záchranný blok. Dej tam záchranný blok. Dám tam záchranný tři bloky. Jsi až tak radši, ne? No co, nemusíš skákat. A teda klikám na včelu a máme tady teda ten crafting, smelting, bedroom a storage. Jo, takhle, víš, co mě ještě tak napadlo, jestli se nám na náhodou... Na ty čtyři mám. Na jo. Farmu potřebuji 48, mám jenom 40. Já mám 50 už, takže já jdu nahoru. Mně spíš třeba jen napadlo, jestli náhodou, ty si nemůžeme potom tady, jako, že se nám tady něco jako objeví novýho, víš? Tak mám zkusit to bedroom. Já jdu k tobě, hele. Nebo smelting. Hele, tak pojedeme od začátku, jo. Dobře, takže crafting. Dobře, kup crafting. Crafting. Můžu koupit smelting. Můžeš taky. Mám smelting. Aha, já můžu koupit další, jestli mám jsi... teda... Bedroom nebo farmu? Teďka jsem spadla dolů a měla jsem v inventáři crafting a jedno uhlí. Už ho nemám. Já jsem... Počkej, to se nám to upgradeuje tady. Takže jsem dělala tu pec. Wow. To jsem nemohla vědět. Ty a teď tady máš i ty vylepšený pece v těch stranách. Udírna dokonce tady je i. Tak to je cool. Tavící pete. Takže čím víc upgradeů, tím se náš ten úl zvětší. Když čuč na ty knihy, craftingy, teda to a nejde i enchant, nebo jsem čekal, že... Není, bude až dál. No, sice nechápu, na co tady potřebuješ tolik knih, ale vypadá to jako hezky, designově. Počkej, teď máš ještě další něco. Tam ještě na druhý straně je ta farma. Jo, ty skoupil tu farmu. Ty krát, já potřebuji to hunger už. Už nemám. To vypadá dobře. Počkej, jak se to sbírá? Jo, asi takhle. Jo, on to bude kopat. Farmer bee. Počkej, pravím, hele, howdy, you need some crops, I should be able to... Počkej, takže on to za nás bude sbírat? Mm-hmm. Hele, harvest, jo. Počkej, you got it, partner? No tamhle lítá něco, tady lítá, tady včely, čuč. Ty to nemůžeš se tady zbourat. Ne, nejde to, tady lítá nějaká divná včela. To je jakoby animačka jenom, no, ale... No, jasný. Tady je právě napsáno, že nemáme mu šahat na jeho věci, jo. I když já jsem na to teďko skočil a sebral jsem to, jo. No jo, tak zničil jsem mu farmu. Nebude potřebovat třeba do té bedny, já nevím, tu... U semínka? Ne, tu holku. Holku. No, čekám, to je vel, myslím. Jo, hůl, myslím, hůl, ne, no. Tu už měl. Počkej, a pojďme ven. Pojďme ven, schválně, jestli náhodou venku na nás třeba hůl nečeká. Nebo a co tam by dělal ještě... venku, prosím tě? No, ale tak kam zmizel, že jo? O to jde, víš, kam on zmizel najednou z ničeho nic. Přece jenom nahoře máme farmu, ale nemůžeme ji používat, víš, takhle to mám na mysli. Jo, jasný. Já potřebuji jako taky už jídlo. No, právě. Nebo takhle, hodilo by se. Hodilo by se hodně, no. Neříkej mi, nebo že večer, tak už jako, nebo začíná ráno, tak co je? V čem je problém? A jinak můžeme si potom udělat ještě tak nahoru nějaký žebřík, možná to bude lepší, ne? Jo, to asi jo. Takže potřebujeme nějaký dřevo. Dobře, no, já mám teda 27 ironu, jo. Mm-hmm. A já furt ještě přemýšlím, jak to teda udělat, jako aby jsme se když tak dostali tam třeba na nějaký další ostrov, tam na 100% bude hodně, ale opravdu hodně ironu a takhle. Vlezl jsem sem teda zpátky, ještě do toho úlu. Koukni na to. Furt tady nikdo není další. Docela dost těch jako věcí, co si tady potom můžeme ještě odemknout je. Ale jak máš sakra jako sbírat si tady tohle ty jeho... Kdyby to aspoň bylo prostě v té česce. Prostě týpek nám nechce dát jídlo. Prostě... Nechce se dělit. Jo, je to jenom jeho. Tak já mu seberu tady ty jeho mrkve, jo? A pokud budeme, nebo pokud si uděláme hůl, tak to zkusíme tam jako dát znova, jo. Mm-hmm. Ale uvidíme, těžko říct, jo. Já jsem mu je sebral tím s tím, že jsem na to vyskočil. Prostě, no co. Tak krade jídlo. Malinko, dobře. Já tady teda nakraju trošku víc toho jídla a půjdeme teda dolů, a že bychom šli teda na první ostrov. Mohli bychom. Ten, co bude jako asi nejblíž, bych to asi viděl. Což je vlastně ten s tou kejvkou, co jsem tam teda jako viděl. Teď hodím teda do té tavící pece, tak tam hodím teda ty irony. Jo, ten je nejblíž, no je tam.
tam je zrovna ovce a byla tam i slepice, ale to už tam taky opět, že jo, není. Se hodilo. Hele, tak já udělám, já mám tady nějaký cobblestone, já ho rozcraftím, aby jsme měli víc bloků. Dobře, já udělám meče a udělám ještě ty krumpáče, jo. Dobře. Nebo já si udělám jeden krumpáč, kolik máš ten stoneovej, kolik má to? Půlku. Já si udělám ještě jeden. Dobře. Mám, přesně mi zbyly tři totiž. Dobře. Hele, tady normálně stack je 60, jo. Ne, aha. 64, akorát se mi to tam už nedělalo. Takže mám stack 60. A půl, řekněme. Jo, já už jdu za a tebou. A venku je včela. Včelička. A potřebuju jídlo. Okej, okay. Potřebuju dřevo nějaký já. Já dřevo nemám. Na tyčky. Tyčky mám dvě. No, to mi moc nepomůže. Já myslím, že chci udělat meče. No jo, ještě jeden pickaxe. Aha. Takže šup, super, mám další tyčky a jeden meč, druhý meč a kdyby náhodou, tak teda i ten pickaxe, kdyby tam prostě třeba byl i ten diamant, že jo, nikdy nevíš. Prostě jako, chci to rovnou mít u sebe. Jo, my jsme se tva získali cobblestone a už chce diamanty. Jo? Mhm, okej. Okay. Jdu za tebou běžím. A mě jsem fakt zvědavý, třeba tady taky budou nějaký upgrade na tomhletom ostrově. Myslíš? A myslím si, že asi ne, ale bylo by to super, co si budem. Spíš doufáš. Jo, dobře, máme tady teda důl. Aha. A malý ocelata. Hele, čestka je dole. Mhm. Tam je iron a coal v té čestce. Aha, ber. Máme 47 ironů. Hele, já je tady ukradnu ty kytky a já je dám k nám. Jo, to bys mohla. A jinak jsem sebral 4 goldy teďko. Okej. Okay. Takže prostě tady jsme získali irony. Aha. Why not, prostě a ještě fajn. Tam je něco dole, jako je to kejvka nebo tam bylo? Počkej, farmer bee, I finished my harvest. Jako, takže ona mu určitou dobu teda trvá. Než to všechno sklidí. Jo, ale já se jdu kouknu nahoru za ním, jo. Dobře. Jak to teda jako vypadá, jestli on nám tam teda sklidil nějaký jídlo a to jako určitou dobu vždycky bude trvat. No jaký my tady máme pandu? Co? No, malou. O můj bože, jo. Je tady malá pandička. Já jdu k tobě, protože já jsem tady sebrala na povrchu iron a coal. Aha. A už tam jako víc nebylo, že jo? Dobře, já mám teda 51 ironu, jo. Ježišmarjo, ajo, já chci bambus. Máš tam bambus? No, vždyť už ho jdu pokosit. Běž ho pokosit. Hele, já jdu teda za ním schválně. A trošku ho tady rozsemením. Farmář, už je tady. Dobrý den, pane farmáři. Dej teda znova harvest. Já jsem asi neměl dávat znova ten harvest. Proč? No, protože zase všechny ty věci, no, v Česce zase nic není, že jo? Ježišmarjo, ne. Já myslím, že jsem právě měl vlézt právě do té čestky a sebrat ty věci a potom dát znova ten harvest. Jinak, ale co se týče jeho plodin, tak u nich se teda nic nezměnilo. Jo, je to tam furt zničený, tak jak jsem to měl já. Okay. No nevadí, co se dá dělat. Ha, tak jo, já jdu teda dodělat ten iron, nechám tam teda 51, dám tam i uhlí, ať si to peče. Na to si, bohužel budu muset asi ještě chvilku počkat, no, co se dá dělat. Nechám tady ještě vypec ještě brambory. Aha. Když teda na jednu bramboru potřebuješ dvě tyčky, jo. Dobrý, jo. Takže mám dvě vypečený brambory. Ok. A rovnou je s tím. Já jsem teďka jsem si vypekla to kuře dole. Kuře. Kuře. Máš pečené kuře. Jo. Máš pečené kura. Ok, já se kouknu na ten hive upgrade ještě. Co nám teda zbývá? Za 32 koblů může mít bedroom, za 40 storage a za 64 armory. To se celkem jako hodí. Já jsem celkem zvědavý na ty armory, jako jestli tam bude přímo celá nějaká jako obří místnost, kde můžete mít prostě svoje armory všechny. Jo, my si tady můžeme udělat i ten vozík, jo, dolů. Jak jakože můžeme? Já, on tam je. Je tam právě dole, no. Tak to je dobrý zase. Já, vypadá to zatím dobře, mě se to líbí. Ještě by to chtělo nějaký tool, aby jsme si mohli udělat nějaký dobrý ten most velký. Mhm. Protože takováhle jedna, no. Tak to ti stačí. A jo, stačí to. Já ti klidně udělám dvojtej. Nemusíš, ale už, já už vidím, že prostě jeden z nás spadne a bude to hůzia. No bože. Dobře, já teda si beru ještě iron, protože podle mě ironu budeme do příštího dílu potřebovat hodně, pokud bychom chtěli dělat nějaký ještě upgrady v tom hořejšku. Jo. Tam totiž jsou upgrady potom za irony, že jo? No jasný, ale já jsem tam lapis? Vezmu nějaký kabel, aby se neřekl. Mám lapizový blok? Pustý, kde se vzal. No a tady v tom? Tam jako prostě jako byl, jo. Jo, a jich tady hromada. Ale kráva. Jo, je tam, no. Slyším krávu. Ale jako by tu krávu ani žádný zvířata zatím řešit nemusíme, protože no, nahoře bude mít taky farmu nějakou. No to určitě, ale tak kdyby náhodou, že jo. Jo to, jinak koukám, že to tady teda vybrakovala skoro všechno. No jasný, vlastně. Ale třeba by se to mohlo jako spavnout, že jo, když se to tak vezme. Já myslím, že ne. Ne jo. Hmm. Si myslím, že to je prostě jenom kejvka na jedno použití. Jo, určitě, myslím si, že jo, bohužel je to tak. Necháme se překvapit. Jo, dobře, jaký by byl když tak další ostrov, co myslíš? Já bych to možná viděl tamhle na tu s tou farmou, nemyslíš? Možná jo, nejdřív bych
abych teda rozšířila to, co můžem v tom upgraderu nahoře, hlavně se najíst, protože co si budeme jídlo je celkem důležitý. No, zvlášť, když teďko jsem to tam zase odkliknu u něj, že jo. No. Ale já ještě jak jídlo mám pro tebe, jestli chceš. Ne, v pohodě, to ještě zvládnu. Přece jenom já jsem mu to tam jako nakradl, tak ať tady když tak dám nějaký mrkve, jo, aby si neříkala. A když tak mám u sebe skoro 200 kg lazulitu. Okay. Tak to je docela fajn. Ok, tak já tam teda jdu nahoru kouknout se teda na ty irony. Máš prosím nějaký i kobyl zase u sebe, nebo ne? 6. Aha, tak to není moc. Tak hoď by ho, když tak, já teda aspoň vykopu ještě nějaký další kobyl, aby jsme dali třeba ještě nějaký ten další upgradeíček dneska, protože jsem strašně zvědavý, že když to tam vyupgradujeme kompletně celý, tak co tam jako dál, jako se prostě jako dáš třeba ještě odemkne, třeba tam ještě něco se odemkne, jo, novýho, krom jako, já si myslím, že možná jo, protože si vím, že jako, já nevím, kolik tam je upgradeů teďka, jo, 20? To ne, možná míň bych řekl. No to je jedno, tak řekněme hrstka těch 20, že všechno koupíš, dá se říct, že kdyby si byl fakt hodně čip, pernej, tak to zvládneš během hoďky, aha, to všechno nakopat a pak jako to je konec. Taky si prostě říkám, že to, to jako je málo. To mi přijde úplně až zbytečná jako investice času do tohoto vytvářet. Ale zvlášť mi přijde, že jako je zajímavý, že vlastně tam máme teďko za kobl upgradey, já už asi jdu nahoru, pojď možná taky. Máš tam upgradey za kobl a pak tam máš upgradey za iron, ale třeba není, že upgradey za gold, za diamanty a takhle. Tam to... jsou, asi jenom dva jsem viděla. Za diamanty? Mm-hmm, jeden tam je za diamanty. Čekej, ukáž, to se jdu s vámi teda kouknout týženský. A třeba bych třeba čekala redstone, no, či lapis. Jasně, nebo aby to bylo těžší, tak ty emeraldy. Hele, finished harvest, kouknul jsem se k němu a měl tam ty, měl tam... Hele, panda nám už vyrostla. O, super, měl tam obilí, měl tam brambory a měl tam dokonce i mrkev, tak jsem to všechno od něj sebral. Okej. Okay. Takže super, jo, vždycky prostě jenom kliknem, aby on měl harvest a je to hotový. Dobře, tak co tam teda máme, jo, koukám, za diamanty tam jedno, za goldy tam tak jsou dvě, ale těžko říct, no, uvidíme, jak to dopadne, jestli se nám teda ještě něco dalšího odemkne nebo ne, ale já jdu odemknout teďko bedroom, obchodovat a potřebuji za 40 ještě teda storage, já mám 30 maky, máš taky? Mám 49, nebo co? Čo chceš? Kobyl. No, 49. Tak odemkni další, tam můžeš. Teďko koukám, kde se to odemklo, ale tady? Oho, hele, Máky, pojď sem. Běžím. Toto má být prý naše krásná obří postel. Oh, můj bože, tak to je hezká ložnice. Viď, a zvíš tady taky je co? Ne. Není. Hele, music disky. Já můžu se dát hudbu. Ne, prosím, ne. Ne. Ale tady, jak podle mě všude, kde je takhle ten písek, tak tam vždycky něco má být. Určitě, no. To je jako prostě vchod do další místnosti. A tamhle no. Storage. Kde? Ho nevidím. Tady vedle. Jo, tady. Ale si vem, kolik čestek tady je a vlastně všechny můžeš naplnit. To je šílený. Jo. To prostě asi vím, že už končíme vlastně ty upgradey na vlastně, ty koblový. Na ten kámen. Jako je to šílený, jako mě se to celkem líbí, jako takhle, jak to vypadá. Jinak kolik máš koblů ještě u sebe? 9. 9? Mm. Já mám 30. Kolik potřebujeme? Jo, počkej, vypadni z toho. Tak, dobře, děkuju. 64, tak nakopeme kousek. Ty prostě chceš mít ten kabel za sebou. Jo, já chci prostě jsem zvědavej, co nás tam ještě jako čeká jako potom, no. No jasný, nebo bych čekala, že musíme upgradeovat třeba teďka, právě jsem sebrala ty stringy, tak za stringy, nebo něco takovýho. No, uvidíme. Že ale... pak si tam odemykáš krávu, ovci, k čemu si ji budeš otevírat v podstatě, když ti tady jakoby se spawnujou, že jo? Hele, uvidíme. Je to i to těžký takhle říct na začátek, jestli se tam ještě něco teda ukáže nebo ne, protože já si spíš myslím, že se tam už asi potom dál nic neukáže, přece jenom už jenom z toho důvodu, že tam právě jsou ty diamanty, no. Myslím si, že už tam prostě nic nebude dál. Uvidíme, no. Mám teda stack, já tam teda jdu, jo. A ještě k tomu, když si vezmeš, kolik je tady ostrovů, jo? No, jo, to taky. Třeba i za písek bych klidně otvírala něco. Za písek? Jo. Nebo za ty lávový šutry, nebo obsidian, nebo něco takovýho. Ty obsidian, to by bylo hodně dobrý. Ty kráso. Musíte mít 64 obsidianů. Ty kráso. Už to nehraju. Ok, armory, je to tam, odemklo se to, jo, to je tam, tam je nová včelička. Jo. Aha, včelička s mečem. A co máš pod sebou? Nic tam nemá, Be Knight se jmenuje. Want to get some mob drops? Jo, on, že to, on nám nabízí, že nějaký nám... Nějaký zbraně. Ne, že zabije moby za nás a my z toho získáme to, co z nich má spadnout. Mm. Takže když dáme, že ano, chceme, ale můžeme si vybrat, jestli chceme, aby zabíjel ale ty slepice. Moby, co jsou jako proti tobě, anebo ty, co jsou hodný. Mm-hmm. Tak co dáme? Spíš asi pasivní moby, ne? No, asi jo. Dáme, aby zabíjel pasivní moby a my se teda půjdeme teda kouknout, jestli se nám tam teda něco nového upgradelo nebo ukázalo, nebo
jak chápem se, otevřu to a... Hele, a nevi, ne, nevidím, že by tam něco přibylo. No jasně. Velká škoda, no, co si budem. Nicméně já už ale mám dostatek ironu klidně na to, že bych klidně jako úplně v pohodě mohl vyupgradeovat docela dost věcí, ne, jo. Ne, to si nech na další díl. Neboj, nechám, to 100% nebudu všechno tam dávat dneska. Tak či tak, já tam hodím teda ten iron, aby se ještě nám teda sdělal, protože mám 62 ironu, nechci mi říkat jako vypálený. No já jsem jo? ti tam dala asi nějakých 11 nebo kolik. No, já mám vypálený 62, no. Jako, no já bych fakt mohl hodně upgradeovat už teďko, no, ale co se dá dělat. Tak či tak, dneska lidi si myslím, že bychom to mohli ukončit, tady to vypadá velmi dobře a vždycky v každém díle bychom si teda odemkli nějaký nový upgrade, nebudem to upgradeovat kompletně všechno najednou a hlavně bychom se vždycky každý díl mohli kouknout na nějaký ostrov, třeba na jeden nebo dva ostrovy bychom si třeba mohli vždycky kouknout, protože je tady fakt jako hodně ostrovů a nebudem to jako stíhat v tom, aby jsme to třeba dali na 10 dílů, tak bychom teda museli jako šlapat každý díl dva ostrovy, no. Uvidíme, jak to dopadne. Takže asi tak, uvidíme se příště u dalšího pokračování a zatím se mějte. Čus. Čus.